To musím obalit, už to klouze v ruce, víš, měl jsem tam starou motávku, jak musím dát novou. No ne, kece, jsi skoupil novou, jo? Co to s větší hlavou, víš? Co to je? Opatrně, ty jo. Jí si ženu. Bude lítat samo. No. Ještě. Balóny mám. Dva nový míče. No. Kde to bude? Můžu zkusit? Musím. Super. A je, ty no. Vole. A je. Útočnej tenis, ale všechno zvolí. Frajere, ty vám víš, co nemám? Já nemám ten no, na tělo, do sprchy. Do mejdlo? No. Já mám mejdlo a šampon. Dobrý, to jsem. Mejdlo a šampon. No, to títka chceš? Ježišmane, děkuju. Děkuju. Já si budu moc, ty vole. No taky. Neskáču, vole. Zkouhru. Dámy a paní, nejvíc, když jí dělou.